Dámy a pánové, naším dalším hostem je pan Milan Svoboda. Dobrý večer, pane Svobodo, jak bych vás měl nejlépe nazvat? Historik kuchyně, nebo jak to nazvat? Těžko. Ale jak byste to nazval vy? Já píšu doktorát na antropologii stolování. Antropologie stolování, a to by zase nemuselo být všem jasný. No, bo to jde. Bo to jde. Ne, ale tak vy máte, nejen jaksi, že děláte, studujete doktorát, máte rovnou praxi v tom oboru hlavně, že jo? A já si zase o němi vždycky stáhnu a si vyjedu nahoru, protože my si tam pak můžeme ukázat nějaké fotky z toho, co už jste absolvoval. Vy se tomu věnujete za prvé řadu let, za druhý jste působil jako kastelán, že jo, tak kastelán? Kastelán a pak jsem byl hlavní kastelán. Hlavní kastelán. Kastelán všech kastelánů. Mělo to zkrátku HKN jako houskový knedlík. To je jako hlavní kastelán státu. Jako. Ano. Jo. Předtím jsem byl soukromý kastelán. Předtím soukromý, a když jste byl hlavní kastelán, tak jste jako řídil ostatní kastelány, nebo byl ten... To je to kouzelné slovo u stádu, já jsem... U stádu. Já jsem je řídil metodicky. Metodicky. Což nikdo neví, co je. Proto jsem to vydržel jenom 2 roky. Jenom 2 roky. No a slyšel jsem ten pojem historická večeře, no tak to vy umíte, ne? No, řekněme spíš historický banket. Banket. Lépe než večeři měli ty vrstvy nižší. Jste měl banket. A to jsem nevěděl, to má tuhle hierarchii. No banket dokonce sedíte na takovém, ano, jako tady. My sedíme jako u banketu. Jo, já myslím, že banket je takový menší pohoštění. Ne, banket je to největší pohoštění. Banket je největší. Měl byste navštívit moji přednášku. Já to mám hodně, co nevím, takže já to nestíhám všechno, ale banket je víc než večeře? Vlastně banket, tak my máme doma večeře. Ano. Abyste si myslel, že máte doma banket? Já myslím, že jsou to banketní takový. Tak třeba jsou to. Já jsem u vás na večeři nikdy, na banketu nikdy nebyl. To se nedočkáte. Ale řekněte mi, tak první je tohle, co jste to přines, tady je samej led. Ano, to je led ze solí. Já bych vám tady s dovolením příručník, sedačka je hluboká, aby vám tady nedělal kolo. No. Tohle je totiž kontejner na zmrzlinu a na sorbet. To vypadá, nebyl by vozík, prosím? Vozík. Vozík přijel. Pan Svoboda chce vozík. No to je jako na banketu. Vozík. No tak uvidíte, během hodiny. Ne, už jedou. Já jsem se bál, že budeme servírovat rovnou do úst. Tady, jo, tady. Na obsluhu se nemává, prosím. Ne. Ne, no to bylo zase... Já právě se chtěl vědět pár těch věcí, protože já jsem často hostem těle těch banketů. A tam jsem nervózní, protože jak jsou tam ty sady příboru, já vím, že ten nejmenší bývá na začátku na ty předkrmy, ale pak někdy si nejsem jistý, já to si nechám... Je třeba opisovat. No to dělá. Mnoho lidí neví, které... No, ale já se většinou podívám a ten taky tápe. A teď jako dělám, že jsem si jenom čistil ten nůž. Že se k němu vrátím potom. Koukejte se na toho, kdo ten banket zval. Ten by to měl vědět, že jo? Já, ten dělá jeste. Nebo vemte si. Ten musí začít, ne? Jo, to nevím. No měl by. A to už dneska taky nikdo neví. A tak dobře. Ano, tohle... to je kontejner na sorbet a na zmrzlinu. A jednak, když si šahnete, on skutečně chladí. Ano, velmi. Velmi, to jede jako blázen. Tam je led. A když neměli, no je to led ze solí, protože na ledu byste to neumrazil. Led ze solí udělá minus 15. Neptejte se mi, proč? Nejsem chemik. No, to stačí, že jste mi to řekl. No, mně stačí jako kuchaři, že to funguje. No, a takhle, kdyby ten led byl bez soli? Tak to bude 0 stupňů. No a led se solí je minus 15? Mm-hmm. To je totiž do týdne. Zamýšlel jste se někdy, jak jsem razila zmrzlina v 18. století? Ne, já jsem vůbec tyhle věci v 18. století jako nezachytil. Ne. Takže Ale já si mám sjezdovku na zahradě. Až bude sníh, tak to posolím a bude to. No, ale tak se to dělá. Když neměli zásuvku, tak nasypali led
Ne, sůl na led, mě se to plete. A vlastně v tom mrazili všechny zmrzliny, sorbety. Aha. Ale pivo takhle, že jo. Si chladili, jo. Chladili v ledárně, v lednici. Ledárna, no. Dobře, a tady vůbec... v tom je, vevnitř je zmrzlina teda. Je tam sorbet. Jestli pak víte, jaký je rozdíl mezi sorbetem a zmrzlinou? Co se chtěl zeptat právě. Se zeptat? Zásadní rozdíl je v tom, že v sorbetu je alkohol. Aha. A ve zmrzlině není, tam je smetana. A my jsme si pro vás proto dnes připravili sorbet. Šampaňský citronový s bergamotem. Ale já vás asi poprosím nic, že... Jak jsem vzal jenom šampaňský? No já vám ukážu, co to bergamot je. Aha. Tady si vezmu ještě, aby vám to tady nezůstalo, já to mám půjčený z konopiště, víte? To se musí zámku, jo. Spod zámčí tam to nemají. Ne, to byl vtip, to je naše vlastní. Zdravím na konopiště. Takže já s dovolením mohu s tím, já... To bych byl jako na banketu, kdyby jsem byl na schodu. Víte, co je bergamot? No, vím, že to je takový... Já to mám v krabičce od strychninu, ale to je čistě... To nemá žádný význam. Jo, to je taková rozlučková večeře. Vy jste tu prý naposledy. No, jo, jo. Takže když si přivoníte nebo dáte ano. na ruku, tak... Ucítíte jo, a to citrus. Hezky, no. Ano. A to se dává jenom 3 kapky do 2,5 litru, jinak byste to zkazil. Aha. Takže když dovolíte, já vám naberu sorbet zásadně konickým dávkovačem, jak říká Larousse Gastronomik, encyklopedie gastronomie, samozřejmě francouzská. Aha. 1 poměr šampaňského, 1 poměr citronové šťávy, 3 kapky bergamotu a cukrový syrup. To řeknu Ivance, no. Prosím. Tak. Mistička taky z konopiště. Jo, tak. Tohle bylo dobrý. Jste to zatočilo? Jo, to je dobrý. To je jako za stará, žádný A to je paštičky. Jako moje porce? Moment, prosím. To se servíruje. Vy jste měl chodit častěji na bankety. Jo, jo, jo. Na banketech host pouze jí nic nedělá. Tak, a teď můžete si vybrat, já nesmím říct značku, takže likér červený bitter 1860 Itálie, jistě víte jaký, anebo pomerančový s koňakem. Takhle, já ještě pak pojedu autem. Tak něco slabšího. Obojí má 40, ale já budu šetrný. Jenom buďte tak. Šetrný. A mohu tedy o pomerančový, anebo ten červený? Ne, dejte teda. Ten vypadá dobře. Do toho zlatýho se to hodí, tak? No. To stačí, stačí. Tak. Stačí, stačí. A. No na to, aby mě vzali papíry, to bude stačit. A když... Stříbrná žička. No, já bych si to už vzal. K zapůjčení. A mám si to brát takhle, nebo co můžu prohodit? Víte, mě nedošlo, takhle, jak to jo. potřebujete. A když dovolíte dáma, aby ne, nebyla... Ne, to bych rád, aby Taťa... Dáma, bych, ano, to... Když už jsem přišla, tak ať si to užije. Ano. A vy nejedete vozem? Ne. Takže červený likér Itálie... Takhle, dejte likera do toho malinko sorbetu, no. Tak zní to krásně, šampaňský sorbet a ještě likér červený, anebo pomerančový? Pomerančový. Pomerančový dobře děláte. Ten jako, málo kdo zná. Vy byste jí řekl, kdyby řekla tenhle, že blbě dělá, jo. To by neřekl. Neřekl. A ještě jste se chtěl zeptat, co je tohleto, jak jsi to dal k tomu, tadyhleto? To je ke zmrzlině, ale můžete. Ale jo? Už nemáte 3. ruku. Nebojte, já si pojmu. Ano. To jsem viděl na banketech, jak dokáží čeští miliardáři držet skleničku v ní. Vidličku a ještě talířek. No. Zvládnou to. Zvládnou to. Říká banket. Když jste hrabivej, tak se to naučíte. Madam, no? Malou žičku. Ne, tomu se nabírá maličko. Ten sorbet. Já vám dám takovou krásnou zmrzlinovou tohle... lopatičku. Děkuju vám. Prosím. Tohle jako palačinka taková? To je vanilková trubička. A to si mám do toho nebo... Ne, to bylo k té zmrzlině, tak teď si s tím dělejte, co chcete. No, čili já si mám si dál žičku a přikusovat tohle. Můžete, klidně. Já si půjdu na svoje místo. Nechoďte na svoje místo, protože já mám pro vás překvapení. Vy jste měl narozeniny. No, to má každý rok, no. No, tak vy jste měl takové lepší narozeniny, ano, jako... Ano, kulaté, jubileu. To já jsem neřekl. Něco jako mauzoleu. Já s dovolením. Jo, co to je? To jsou, já jsem vám přinesl květinu. Květinu ze zmrzliny. Jo, ale ze zmrzliny? Má to. No tak to je hezký. Ne, to jste je dostal hezký. Kytici ze zmrzliny? Ne, to je hezký. A taky otázka, jestli dneska dostanete... My jsme na vás trochu šetřili ze smetanou a nevím, jestli to bude vyklopit, ale máme když tak druhou květinu. Uh-huh. Tak. A
To je způsob servírování zmrzlin z 19. století. Když dovolíte, já to zkusím rozbalit. To je z 19. století, jo. Až. To je z 19. století. Jako ten recept. Ta forma. Ta forma. Ta forma. Já by mě nebylo blbě v noci, no. Až si dáte sorbet, budete vědět, tak, formu... Já, to je krásný. Ano, to bude. A uvidíme, jestli se nám to povede. Formu na chviličku ponoříme do vody. Tohle je forma. To je forma. Já myslím, že to je ta zmrzlina. To byste si dal. Máte dobrého dentistu. No. Byste. Tak, a teď všichni držte palce. Uvidíme, jestli se vyklopí. Jo, ono je to v tom. Ano, to je v tom. Jo, tak. No, ale teda uvidíme. Světla... No, a je to chyba, ale vy to sníte i tak, že jo. Čili... To je jako, když doma děláte palačinky, všechny... A, povedla se. No, povedla. Skoro. To je krásný. Je to? Já to zamaskuju. No, to je krásný. Já zamaskuju růži růží. Tak. A až to budete jíst, prosím vás, příborem, ono by vám to klouzalo. No a teď jsem zvědavý, kterou ruku budete potřebovat. Trubičku? No teď já mám tuhle ruličku. No tak podívejte to já, jako když jde. No. Jinak některými formičkami by se dalo i zabít. No to vypadá jako granát. Není, ale, je to forma na ananas. Ale takhle brát to já umím, to se nebojte. Ale prosím vás, když děláte ty akce, tak vy máte na starosti jenom kuchyni nebo celou tu organizaci? Všechno. Všechno. My jsme dokonce ten banket uvařili bez pomoci hotelové kuchyně. To bylo na zámku, který je dnes hotelem. Aha. A mám kamarády, kteří ty křepelky a ty ústřice a všechno. Měli jsme historickou paštiku skutečně. Měli jsme paví koláč, pardon, paví bažanti. Ono musíte víte, že musíte prokázat, kde jste třeba páva sebral, jako že jste ho někde. To se všechno jako, kontroluje. Jak to mám, jak mám prokázat, kde jsem páva? No, musíte, když děláte výstavu a máte koláč s tím pávem, tak musí být dole titulek, že páv uhynul tehdy a tehdy. Bez legrace, ano, to jsou ty ochrany. A bažant taky? Bažant ne, bažant se střílí. Pávy se zatím nestřílí. No tak ono pávu, maso. Pávu je hodně málo. Ale a je... Páv se jí, nebo jako ozdoba jenom? Pan kníže Schwarzenberg říkal, že za války jedli pávy, ale to musí... Jinak se to nejí, ne? Ne, ono se to nejí, ale oni se používají jako ozdoba pro takzvaný Schauessen, to je jídlo na podívanou. To je něco, co na tom stole stojí, je k jídlu, ale je to jenom jako ozdoba. Je to jako ozdoba. No ne, tak ale oni vás znají všichni tady, že jo, tyhle ty, co pořádají tyhle ty... Já myslím, že mi neznal. Ty historický večeře, nebo ty historický... Ono se těch historických večeří asi tolik nekoná. Ne, já myslím, že... Oni se konají historické večeře, které jsou tak, aby vydrželi 3 roky. Takže třeba na Konopišti máme krásné marcipánové karty jedlé, což je fór. Vy si můžete zahrát a potom kartu sníte. Dokonce se dělalo i cukrové nádoby, které se pozlatilo. Když se skončilo, nebylo co jíst, tak se vzal talíř a... Ne, opravdu. A byli... to by se mi líbilo, že se nemusí mít nádoby, že to sežeru. Je to syté. No, to by se mi líbilo. Tak tady mám zbytek nádobí po včerejší večeři. A je uklizeno, že jo. Byly cukrové rukavice, které dostala Alžběta první. A vtip byl, že si je chtěla navléknout a oni se rozpadli, že jo, protože byli z cukru. To je humor v jídle. Prosím vás, tam se toho děje. No jo. To dělo. Je strašná škoda. Dělo. Spíš dělo. No ale tak na druhou stranu, ono tady není moc lidí tohle oboru, co vy děláte, že jo? Já jsem to nedopovídal. Oni jsou lidi, kteří dělají ty expozice, které jsou mrtvé. To znamená, že tam ty karty marcipánový máte 5 let. A pak oni trochu stvrdno. On to vystavují. No, ale mě na tom nejvíc láká právě tu zmrzlinu do těch forem udělat. Ale neštěstí je, že ten stát ty formy má, ale už nikdy v nich tu zmrzlinu dělat nebude. Takže vy jste měl zmrzlinu z naší formičky. No ještě si taky dám. Milan Svoboda! Co to hodit? Raději ne. Ono je to nabité.